A keď už hovoríme o strukovinách, prichádza dievča ako lusk. Nová bombshell Natália. Áno, vyzerá ako Stiflerová máma, len je o 30 rokov mladšia. Je to strašne metúce. Jmenuji se Natálie a přijela jsem z Brna. Jsem semka přišla něco zažít, aby jsem poznala nějaký nový lidi. Doufám, že tam bude svítit slunko už. Ahoj. Já jsem Natálie, ahoj. Rád tě poznám. Taky, moc mě těší, ahoj. Co, taky abrupní vzrušení? Těší mě čelky na ty. Ahoj, Natálie. Najednou jako taková diskokoule a jako já jsem byla wow, aha. Tady asi přišel někdo nový. Natálie, ahoj. Těšíme. Ahoj, čau. Jako musím říct, že je to moc hezká holka a líbíš se mi, nebudu lhát. Tak mohla bych poprosit nějaký kluky, že by mi pomohli s kufry? To jsou malý věci. Tak moment. Tam trochu ne, já radši. Asi tam to nepůjdem všichni, okay? Když jsem šel pomáhat s kuframa, tak jsem cítil přes celou chodbu, jak krásně voněla. To se mi určitě u holky líbí, takže má bonusové body.